všichni provedu. Čtyři, připraven. Osm, připraven. Tři, připraven. Deset, připraven. Pět, připraven. Devět, připraven. Sedm, připraven. Dvě, tři, cíl. Čtyři, přesun, západ. Čtyři, připraven. Rozumím. Deset, připraven. Tři, připraven. Připraven. Negativní.
10. Připraven. 4. Připraven. Negativní. 10. Připraven. 9. Připraven. 4. Čekám. Negativní. 10. Čekám. 3. Připraven. Jsi zničen. Všichni, zůstaňte ve formaci. Negativní. Provedu. Negativní. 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 5. Připraven. 5. Připraven. Všichni, sleduj horizont. Všichni, vrať se do formace. Provedu. Všichni, buď ve střehu. Formace Diamant. Potřebuju pomoct.
Všichni do podřepu.